Baby,
našeho žáka roku 2017.
Můj národ je divá,
a my proběhla letos už po 16. Zúčastnilo se celkem 420 soutěžících z 97 škol České republiky. Soutěž proběhla ve školních kolech od října 2017 do ledna 2018. Její finále se uskutečnilo v Brandýse nad Orlicí 4. až 6. dubna 2018. Zorganizovala ho již tradičně místní základní škola Jana Amose Komenského. Témata 16. ročníku byla následující: kategorie A – strom, kategorie B – člověk a příroda a kategorie C – domov. Výsledky a nejlepší výtvarné a literární práce najdete na internetových stránkách Brandýské školy. K významnému stému výročí založení Československa připravil divadelní spolek Vicena z Ústí nad Orlicí pásmo veršů Národní ironikové. 19. dubna se představili i u nás v loutkárně Sokolovny. Autorem a režisérem pásma je Jaroslav Hubený, dále vystoupili Helena Lochmanová, Bedřich Ducháček a Jan Štěpánský. Zazněly ironické verše z děl různých autorů, kteří vtipnou formou odhalují naši povahu, národní povědomí či vztah ke společnosti.